Vím, jak hrozně pokrytecky to teďka bude znít, ale dneska bych chtěla mluvit o tom, proč absolutně nesnáším nofap youtubery obecně, ačkoliv natáčím videa na tématiku nofapu a závislosti na pornografii a masturbaci. Takže jmenuji se Anička, jsem na self-improvementu už přes rok a pomáhám mladým mužům s jejich vlastním seberozvojem, a to konkrétně s jejich závislostmi na pornografii nebo masturbaci. Ale ještě než půjdeme dál, přidej si mě hnedka teďka na Discordu. Na obrazovce uvidíš moje Discord jméno, nebo si rozklikni popisek tohohle videa a budeš ho tam mít taky napsaný. Úplně se mi teďka vybavila situace, kdy jsem projížděla hate komentáře a komentáře obecně u jednoho videa asi týden a půl zpátky. A jak si ty komentáře čtu, tak tam pořád vidím jednu konkrétní věc, která mě strašně rozčiluje. Jsou tam lidi, kteří říkají, jak jsem jim hrozně pomohla a tak podobně, to by dělalo neskutečnou radost, ale pak jsou tam lidi, kteří obecně strašně serou na self-improvement youtubery, co propagují nofap. Říkají, že to je cool, že nofap je hovadina, že když se najdou holku, že nepotřebujeme řešit nofap, že to je vymytej kult, že jsem manipulátorka. A tak jsem se nad tím zamyslela, říkám si, co to tady je za idioty. Tak jdu dál, jenomže pak mě to trkne, pak mě to dojde. Já jsem tu celou dobu působila stejně jako všichni ostatní nofap youtubeři. Říkám ti tady o nofapu, říkám ti, že se ti zvýší testosteron a tak podobně. A tak nějak mi došlo, že jsem působila dost podobně, ne-li úplně stejně. A moc dobře vím, že na mě točí ostatní kanály, reakce a tak podobně. Nekoukala jsem se, protože mám ráda svůj čas. Ale tak nějak mi to došlo, jak jsem vlastně debilně působila. Takže abych se k tomu nějak vyjadřila, k celému tomu nofapu, k celému tomu konceptu a nofap youtuberům, tak abych to uvedla úplně na pravou míru. Nofap youtubeři. Nesnáším je proto, že naprostá většina z nich, snad ještě nikdy jsem neviděla nofap youtubera, kterýho by zajímalo těm lidem pomoc, fakt jako málo kdo, tak naprostá většina těch nofap youtuberů chce jenom views, jako úplně upřímně. Ještě zpátky v té době, kdy jsem točila obecný self-improvement, tak jsem nofap videa dělala jenom proto, že to dostávalo views. Úplně otevřeně, přiznávám se, že jsem to dělala jenom kvůli views. Ale teď je tomu jinak. Nedělám to pro ty views, ale protože ti chci pomoct. Nechci tady prostě farmit nějaký views, nějaký lajky, jenom proto, abych ti řekla, počítej si streak, musíš se vyhybat spouštěčům a všechny tyhle ty sračky. Tohle to ti prostě říkat nechci. Je to jedna obrovská lež, která ti absolutně nepomůže. A já jsem tomu taky nalítla. Já jsem před rokem se pokoušela o nofap, snad poprvé v životě, a taky jsem poslouchala tyhle ty idioty na internetu, co mi říkali, vyhybej se spouštěčům, musíš dělat tohleto, tamhleto. Nepomáhalo mi to. Ty videa měly miliony views, lajky, všichni v komentářích, teď jsem relapsnu, ale to zvládnu, seberu se a půjdu dál. Tyhle ty věci, já jsem zahodila třeba 5 měsíců svýho života jenom tím, že jsem se pokoušela o nofap, že jsem poslouchala tady ty retardy na internetu, co mě radili, že si mám prostě počítat streak, vyhybat se spouštěčům, všechny tyhle ty keci. Tyhle ty lidi ti nechtějí pomoct. Na čem si myslíš, že je postavený jejich biznes? Oni se snažejí ty videa propagovat mezi co nejvíce lidí, co nejvíce views, aby byly monetizovaný, a kdyby ti pomohli, tak už se tam nikdy nevrátíš na ten jejich kanál. Oni chtějí, aby si byl zasekli, oni chtějí, aby se zvrátil s dalším relapsem. Řeknou ti, že seš odpad, že si na nulty dnu, že musíš znova. Nofap je v tomhletom fakt strašný, ta manipulace, že u tebe způsobí ten pocit viny, že si to právě pokazil, že si na nulty dnu. Tak oni moc dobře vědí, že přijdeš zpátky, řekneš si, OK, tak teďka fakt začínám, teďka to fakt udržím. Takže tady ta praktika, ta manipulace těch nofap youtuberů, to se mi absolutně nelíbí. Prostě ty lidi, jim absolutně nezáleží na tom ti pomoct, chtějí ti jenom uškodit, chtějí na tobě vydělat. A to absolutně není něco, co bych tady chtěla propagovat. V žádném případě, naprosto otevřeně to tady tvrdím. Chci ti pomoct, protože přesně vím, čím si procházíš. Já jsem zahodila měsíce svého života posloucháním retardů. Snad jediný youtuber, který propagoval nofap a aspoň trochu mi to pomohlo, tak byl Hamza. Jinak ostatní se prostě farmili views a vůbec je nezajímalo, jestli mi pomohli nebo ne. Takže tyhle ty praktiky se mi absolutně nelíbějí a v žádném případě bych nechtěla působit jako jednou z nich. Nechci tě manipulovat, nechci u tebe způsobovat pocit viny, že si odpad, že si na nouty mnu. Právě naopak, chci ti pomoct se té závislosti zbavit a
buď to dlouhodobě abstinovat, nebo to brutálně omezit a vyřadit pornografii. To je mým cílem. Fakt bych tady nechtěla nikomu ubližovat, nechtěla bych tady působit jako nějaká manipulátorka. A co se týká toho samotného NoFap konceptu, té komunity a tak podobně, tak k tomu bych se taky ráda vyjádřila, protože je to s tím dost úzce spojený. Co se týká té komunity, tak úplně upřímně nemám jí ráda. Prostě ta komunita je vymytá. Je to vymytý kult. Úplně otevřeně to tady přiznávám, ačkoliv propaguju NoFap. Protože zase, té komunitě nejde o to žít jiný život. Pro ně je to prostě nějaká stupidní výzva. Oni to berou jako něco finálního, že prostě 90 NoFapů splnili to, dostanou validaci od svých hloupých kamarádů a vrátí se zpátky ke svému životu. Takže tohoto v žádném případě nepropaguju. Já tady propaguju ten životní styl, který je s tím spojený. Ten self-improvement životní styl. Kromě toho zase nechci, aby se lidi počítali streak, nechci, aby byli obsesivní, aby používali svoji silnou vůli, protože tyhle ty věci prostě nefungují. Z vlastní zkušenosti je to na hovno. Ale co se týká toho samotného nápadu NoFapu, tak ten koncept sám o sobě se mi hrozně líbí. Ne to, jak je zpracovaný příšerně, ale ten nápad se mi líbí. Neříkám, že je to pro všechny, ale ten nápad toho, že se někdo rozhodne přestat sledovat pornografii, přestat masturbovat, tak tenhle ten nápad je sám o sobě skvělej, protože učí člověka pro ten dopamin něco dělat. Prostě, když je člověk závislý na pornografii nebo masturbaci, tak získává prostě dopamin zdarma. Hrozný množství dopaminu, naprosto za nulový úsilí. A naopak, když s tímhle tím přestaneš a začneš žít ten životní styl toho self-improvement člověka, začneš prostě oddalovat to uspokojení, to delayed gratification, tak tenhle ten koncept se mi strašně líbí, protože mě osobně změnil život. V životě jsem nebyla šťastnější, prostě když chci získat dopamin, získávám ho z poctivých zdrojů, prostě z toho, že pracuju, z toho, že jdu do fitka, z toho, že jdu na procházku, dělám něco produktivního, prostě žiju jako normální zdravý člověk a ne jako nějakej prostě zalezlej asociál, co získává dopamin zadarmo tím, že klikne párkrát na klávesnici. Prostě odmítám se odměňovat za nulový úsilí, to je prostě moje osobnost, to jsou moje hodnoty. Takže neříkám, že je to pro každýho, to vůbec ne, ale pokud si něco jako já, si třeba na self-improvementu, zajímá tě to, máš třeba velký cíle, ambice, nebo prostě nechceš být průměrný, tak NoFap ti taky změní život, pokud z toho uděláš životní styl a nejenom stupidní výzvu, stejně jako nějaký No Nut November. Tohoto jsou prostě dětinský výzvy, které ti nějak jako neprospějou. Ale taky je to o tom otevřít se, protože já kdybych dělala NoFap a řešila, jestli jsem na Steam nebo 150. dnu, tak mě to absolutně nepomůže. Já jsem se musela nejprve otevřít a tak nějak být prostě otevřená tomu životnímu stylu. Prostě kdybych teďka řešila nějaký streak, jestli odolám, jestli mám silnou vůli a tady ty sračky, tak se můj život nezmění k lepšímu, budu žít ještě horší život, protože budu hrozně obsesivní. Naopak, když jsem se otevřela a prostě jsem si řekla, OK, je to životní styl, pojďme prostě to vyzkoušet. Když jsem se otevřela tady ty myšlence, že se mi změní self-image, že na sebe budu pohlížet jinak, že na sebe budu pohlížet jako na lepšího, zdravějšího člověka, tak se mu život změnil. Ale pokud se tomuhle neotevřeš, tak se ti život nezmění. Je to takhle jednoduchý. Já kdybych třeba pokračovala s NoFapem několik měsíců, tak kdybych se prostě neotevřela té změně, tak se nic nezmění. Jako kdybych měla depresi, mentální, prostě duševní onemocnění, vypadala strašně, nelíbilo se mi, jak žiju, jak vypadá můj život. Tak kdybych prostě jenom tam tak jako seděla, doufala, že nerelapsnu, tak se můj život nezmění. Ale je to právě o tom, když se otevřeš a umožníš tomu svýmu já změnit ten self-image. Zní to pěkně ezotericky, zní to debilně, ale víš, o čem mluvím. Prostě NoFap nespraví tvoje životní problémy, pokud se tomu neotevřeš. Tohle to jsem chtěla říct. Takže je mi líto, pokud jsem působila jinak. Pokud jsem působila jako jednou z těch NoFap youtuberek, který ti říkají, nesmíš prostě relapsnout, jinak se na NoFap dnu, musíš zkusit tohleto, musíš vyhnout, musíš se vyhybat spouštěčům. Fakt takhle nechci působit. A omlouvám se, pokud jsem takhle působila. Mým cílem tady fakt není manipulovat mladí lidi a dělat jejich životy horší. Můj cíl je přesně naopak. Pomoc mladým lidem, pomoc mladým mužům, co jsou ambiciozní, zbavit se jejich závislosti na pornografii a masturbaci. Ať už to znamená cokoliv, aby prostě byli šťastnější, protože mám s tím prostě vlastní zkušenost. Vím, jak strašný život to je, když si to pořád vyčítáš, posloucháš ty NoFap idioty,
je to hrozný život a je mnohdy ještě horší, než když máš tu závislost asi a jsi s tím smířený. Takže fakt tu nechci nikoho vést do nějakých depresivních stavů, do nějakých stavů, kde má extrémní pocit viny. Vůbec ne. Tohle to není mým cílem. Takže doufám, že jsem to tady nějak objasnila, ten můj názor na nofap youtubery a tak podobně. Kdybych to prostě měla shrnout, nemám je ráda naprosto obecně. Samozřejmě některý z nich tak se taky snaží lidem pomoct, opravdu dávají dobrý rady, snaží se pomoct s tou závislostí, ale fakt drtivá většina z nich je bohužel na peníze. Ani je to nebaví pomáhat těm lidem s tady tou problematikou, nenaplňuje je to, ale chtějí si prostě namastit kapsu. Tohle je můj názor. Říkej si, co chceš, je to můj názor. Ale pokud teďka bojuješ s takovou závislostí, stejně jako já před rokem, pořád se ti to nedaří, posloucháš ty nofap idioty, tak pokud chceš moji osobní pomoc, chceš moji osobní podporu, přidej si mě na Discordu, budeš tam někde mít moje uživatelské jméno, nebo si rozklikni popisek tohohle videa a já ti pomůžu. A ještě na závěr bych takhle řekla, že v životě existují dvě bolesti. Bolest výčitek nebo bolest disciplíny. A volba je vždycky na tobě. A až se budeš rozhodovat, tak si vybav, za co bys byl na konci života radši.